Tak, přátelé, já vás zdravím. Je 17 hodin a my jdeme vysílat s Ráďou. Já ještě se tady snažím to doproklikat na YouTube, kde to zase je trošičku zpomalený, ale to nevadí. Tak, já jdu pustit odpočet, protože se tady musíte seběhnout a zhruba za půl minutky jdeme na to. Tak jo, jdeme na to. Já vás zdravím. Seběhněte se, kdo tady chcete s náma být a chcete poslouchat a chcete s náma tady teďko hodinku i ne investovat. Ježíš, já jsem dneska úplně mimo. Já jsem měla v 10 hodin nějakou pracovní schůzku na 2 hodiny a já nebyla vůbec schopná skládat slova a věty. Já jsem fakt úplně mimo. No, tak to snad dáme dohromady, protože jsme to dost podobně. Jak to snažíme, vejti radu. Snažíme tak jo. To, já jsem Radka, ale dneska to bude vtipný. Už to dáváme pěkně, nám to už jde. Jo. Dneska to bude pecka. Já jsem Katka Michálková a jsem průvodce psů a jejich lidí. A mojím takovou jednou polovinou je právě práce s lidma, protože lidé tvoří život psům, se kterými žijí. No a mimo jiné jsem aromaterapeutka a dneska jsem si pozvala svou kolegyni, úžasnou Radku Toufarovou, taky aromaterapeutku. Ahoj, Radu. Ahoj a děkuji za pozvání. Už jsem tady po druhé. Už se tady cítím dobře. To jsem ráda. Už jsi tady jako doma. Jsem tady jako doma. A někteří tě znají, lidé z mých sledujících, protože jsme spolu spolupracovali i při setkání s online kurzu aromaterapie pro psy. Takže já vím, že některé holky si tě velice oblíbily, takže doufám, že se koukají nebo se budou koukat na záznam. Jo, tak to je hezky. Tak to já všechny zdravím a i ty, co jsem třeba nepoznala. A třeba zase uděláme nějakou takovou pěknou akci, protože to bylo moc fajn. To bylo moc fajn, no. Jo, budu ráda. Já tady dneska, ale jsem kvůli tomuhle, týhle kouzelný krabičce, 24 pokladů, který jsem si od Rádi před asi rokem vzala a ten rok to tady se... Rok. To není rok? Já nevím. To bylo na brněnské aroma konferenci. No, ale měli jsme ty... Září. Na to v září, tak od září, no tak půl roku, vidíš, to je toto úplně, já jsem si myslela, že už to bude rok, co tady se spolu taková ta paměť, vidíš, už tam funguje, jako dlouhodobý. No, a s tou sadou už jsme měli nějaký workshopy a teďko ho převádím do onlineu, takže proto jsme tady, aby jsme si o tom popovídali a aby jsme ty svoje čichové prožitky nazdíleli. A budu ráda, když třeba se bude koukat někdo, kdo absolvoval ty živý workshopy s touhle s tou olfaktoterapeutickou sadou. Mě hrozně rado zaujalo to olfaktorické kvantování. Nebo jak oni to ty Francouzi nazývají? Nebo pověz mi něco o tom. No, já jsem to tak nenazvala v překladu, ale Oni vlastně v tom názvu mají Le Quantique Olfactif, což vlastně znamená, no vlastně olfaktiv jsou čichové, kvantovací, no prostě je to tam kvantování, já, ale v podstatě úplně
Myslím si, že se to odráží od toho, že vlastně mají určitou vibrační energii, že jo, ten Čich, to prostě propojení s tím, tak vlastně ten název si myslím si, že je docela jako vlastně jako trefný v té francouzštině. Jenom já jsem s tím jako nevyšla úplně takhle na trh a nazvala jsem to jako Čichové olfaktoterapeutické směsi. Mm-hmm. Ale ono to s tím kvantováním určitě bude mít co dočinění. Ale já to téma toho kvantování musím prozkoumat víc. Já tady nechci úplně otevírat, jako nejsem v tom prostě takový přeborník. Já jsem spíš takový jako člověk, co to čichá nejradši, jo, než vlastně často mi chybí. A dneska úplně mi chybí pojmy, jo. To nevadí. Takže... Já taky řeším, jestli za mě za chvilku přijde nemocný brečící dítě. Takže hele, život je takovej, že nikdy nevíme, co se uděje. No, já jsem nějak vůbec jako nezaregistrovala to kvantování čichový. Já jsem prostě to tak nějak jako vzala tím, jak francouzsky neumím, tak já jsem to prostě nad tím ani nepřemýšlela. A teď jak se to dozvěděla, nebo jak mi to vlastně jako došlo, nebo jsem to někdy četla při nějakých překladech té brožury, tak vlastně mi jako došlo, co se to na těch workshopech děje totiž. A to bys nám ale mohla no, něco o tom povědět. Mně to vlastně jako právě došlo, že jo, protože já s tím pracuju tak, že klienti dostávají neoznačený vzorky, nebo jenom kódem označený vzorky. V tomhle případě to jsou kódem označený inhalační tyčinky, takovýhle jako tyčinky, který se takhle očichávají. A není na nich uvedený název, není na nich uvedená afirmace, není na nich uvedený složení, jenom je tady prostě nalepený kódíček, jinak nic. Katy, já to přeruším na chvilku, tohle je asi i něco, co jak správně tady s tou sadou celou pracovat. Takhle probíhají i kurzy v té Francii a různě vlastně různý semináře s tím, že vlastně tam jdeme bez vlastně jako, že jo, s tím prostorem otevřený uvnitř nás a vnímání té vůně, opravdu jenom té vůně, protože jakmile vidíme lahvičku a už na tom máme napsaný klidné noci, tak si řeknu, že se mi bude hezky spát, ale v podstatě to, že nevíme, neznáme ani vlastně ten název a už vůbec nevíme, jaký jsou tam koleje, ani nemáme afirmace, které vlastně už nám nějakou způsobem předurčují, že jo, co můžeme čekat. Takže bez toho očekávání, s tím, že vlastně máme jako naprosto ten postoj nevinej k tomu a to prvé se začínají dít ty věci a ty to děláš právě tak, jak se to dělat má. A já jsem s tím nikdy takhle nevystoupila, protože nejsem, necítím se jako terapeut. A právě s tím, co bych asi zažívala, jako zažíváš ty, jako víš, že ty k té terapii obecně máš mnohem blíž a k psychice, tak věřím, že to umíš vlastně v tu chvíli i ošetřit. Dokážeš tam být v tu chvíli a víš, co se děje. A já tady tohle to prostě hrozně ráda předechám odborníkům. Děkuji. Děkuji, já to ráda přijímám. Děkuji Katku. Ale tohle radu děkuji moc. Já to hrozně ráda přijímám, protože ano, já si přesně tak, já si myslím, že po té praxi, který mám, po těch vlastně třech workshopech, které jsou naživo udělaný byly, a ti účastníci opravdu pročichali celou tu sadu, v takovýhle anonymitě. A ještě ke všemu my jsme si k tomu dali nějakou meditační hudbu, handpany, takže to bylo takový opravdu hodně prožitkový a hodně niterní, hrozně hodně jako doprovázející sám do sebe. A teďko ještě to propoju s ceremoniálním kakaem, takže si každý doma uvaří šálek kaká, na začátku si dáme, každý dostane sadu označených kódem tyčinek,
ceremoniální kakao pro to, aby si ho mohl uvařit, připravit a vlastně na začátku si dáme společně takový uzření se do sebe právě se sílou kakaové bytosti. A pak se pustíme do toho, já říkám jako skenování, ale ono to není úplně to přesné slovo, do toho navnímání, ale to zase taky není úplně to správné slovo, co s námi ty vůně dělají. A zároveň k tomu je takový protokol, do kterého si ty prožitky zapisuje ten člověk. Zapisuje si je do toho, jak na té fyzické úrovni, to znamená, kde tu vůni cítí. Jestli ji cítí v hlavě, v rukou, v hrudníku, na solaru. Prostě kam ta vůně v něm doputovala, kam to vede, kam ho to navádí. Kde to vibruje prostě, já ti úplně rozumím. Přesně no. Tak, no. A já si tady jako vím, že vlastně ta brožura není takhle obecně jako úplně daná do nějaké podoby, kde by viděli, co všechno v té brožuře je, ale když se do ní podíváš takhle, tak tam vlastně to tělo máš. Tak to soma je, přesně tak. Protože ono to tělo prostě provázaný je a akorát určitě. My občas býváme odpojený. A strašně špatně se to někomu vnímá. A je zajímavý, že ač jsem tam měla holky, který tvrdili, já na sobě nic nepoznám a já jako nevnímám tyhle věci, tak vlastně se je podařilo uvést do nějakého hlubšího stavu vnímání sama sebe a byli schopni to navnímat. A je zajímavé, že ne u každé směsi, ale jenom u těch, který s nima zrovna v tu chvíli rezonovali. Tak tam vlastně ten somatický vjem dokázali identifikovat. Fakt je to super, kdy prostě tam přijdou lidi, kteří jsou hrozně v hlavě a jsou racionální a mají obavy z toho, že selžou, že to neprožijou a podobně. Mm-hmm. Takže to nějakým způsobem na začátku ošetřujeme tyhle ty přesvědčení, programy, automatizmy, který tam máme a který si neseme. A postupně teda pronikají hloubš a hloubš. A já mám i nějaký klíč, jak mám ty tyčinky seřazený. Protože to je další věc, ono, když se to hodně zkoumá a hodně se prožívají a fakt jsem si je ošahávala, takže jsem našla systém, jak si je seřadit, ty tyčinky. Aby opravdu provedly člověka v takových vlnách až do toho konce, tam tak, jak je potřeba. A vím, že to nebudu už nikdy měnit, protože opravdu ten efekt je takovej, že ty poslední dvě z každý té poloviny jsou prostě tou třešničkou na dortu, který třeba toho člověka vrátí k sobě, integrujou ho, uzemněj ho a je vlastně schopný jít dál. Mhm. No ono vlastně i ty směsi jsou sami o sobě rozdělený na takové dvě řady, že jo? Já nevím, jestli pracuješ i s ním, asi je dobrý. Já držím tu sadu pro ten seberozvoj a tu sadu pro každodenní péči. Mm-hmm. To klidně můžu říct, že první jde seberozvojová sada a druhá jde ta každodenní péče. Ale nebudu říkat, v jakém pořadí se to čeká. To si nechám. Ono se to stejně nakonec odhalí, protože vlastně my projedeme tu jednu sadu, tu polovinu. Mm-hmm. Pak si dáme přestávku, kdy se jdou různě jako nadechnout čerstvýho vzduchu, projít, dát se trošičku integrovat, vyčistit ty čichové nervy a věmy. A v druhý, pak si sedíme a vlastně sdílíme, co jsme prožívali, jak každá ta tyčinka, co tam máme za poznámku v tom archu, co v nás ta tyčinka, ta směs, ta vůně vyvolávala. Třeba tam bývají z emoce, tam bývají flashbacky, protože nad každou tou vůní máme chviličku prostě meditace, já nevím, třeba 3-4 minutky,
jsme jenom s tou vůní. Různě se třeba i k ní vracej, k těm svým oblíbeným, protože některý ty vůně si čuchnu a říkou, no to nechci a hned odkládaj. Takže se jdou zase znova vrátit k té svojí milovaný jedný, dvěma, třem. A vlastně sdílíme, kdo co prožívá, jak to na něj působí, jak se v té vůni má, kam ho to dostane. A máme tam opravdu jako plénum vzpomínek a plénum prožitků, který ti lidé popisují. To je skvělý. No a ty vlastně na základě tohodle, že jsi si prošla workshopama s těmi oleji vlastně, s tou celou sadou, tak vím, že jsi upekla takovou parádní věc a nabízíš to mnohem širším měřítku vlastně, dáváš to vlastně do éteru, tady vlastně už trošku obě hlásíme o tom, že nabízíš online kurz, kde budeš ty ten průvodce. Přesně tak. A já tam chci být. A já tam chci být v tom kurzu. No tak když ty vůně, já je znám, dobře. Já je vítaná, znám. Jsi vítaná 18. května, ale pozor, přihlášení do konce dubna. Vím o tom. Nebudu potřebovat tu sadu úplně. To nebudeš, ale to ceremoniální kakao by si se zasloužila. Jo, to no. Si hrozně ráda, jako moc ráda bych u toho jako byla a i tě takhle v tom podpořila. A ale těším, víš, na tu práci, jak to bude, co se bude otvírat, jak to povedeš, protože je to něco, co tady jako chybí, si myslím, v aromaterapii. Je to, myslím si, že i ty víš se svýma zkušenostma, že aromaterapie v Čechách je skvělá, zavedená, spoustu firem, hodně konkurence v biznise. Nicméně olfaktoterapeutický kvantovací směsi jsou tady vlastně jako jediný. Že jo? Jo. Mm. Protože ve Francii to není úplně něco, co by se tam jako, co by na trhu chybělo. Tam těch kurzů i různých jako výrobců, aromaterapeutů pracuje s olfaktoterapií. Zjistila jsem teda, že hodně pracují i s jednotlivými oleji, a ne se směs, a ne, nedělají synergie. Nicméně myslím, že tyhle ty synergie fakt jsou povedený. A je tam, je to odrazem prostě jako dlouholeté praxe, že jo, a taky hodně prostě zpracovávali to lidi, kteří nejenom dlouhodobě pracují s aromaterapií, naturopatií, dělalo to několik firm dohromady, takže vlastně jsou tam ty vibrace vlastně z více stran. A je to tak, takový je to... Spojení, no. A ono je to na těch směsích znát, hele. Já jsem to otevřela poprvé to, že jako mám načicháno dost, nejsem žádné jako guru čichací, ale ten můj nos rozhodně se nevyrovná nosu jiným expertům, kteří tady jsou v republice. Ale troufnu si říct, že jako cvičenej v celku je, že ten tvůj taky. Že prostě tak já se to prožívám 4 roky, že? Já říct, že ten, kdo to dělá jako na full time, ten, kdo se to nedělá jen tak jako něco pro něco, tak většinou ten nos mívá načichanej. A fakt si myslím, že jsem pročichala různý směsi od různých firem. Až už různě energeticky laděný, nebo jako racionálně laděný, nebo emočně laděný. A hele, jako nikde jinde jsem tohle nezažila. No. Já si myslím, že opravdu tady je něco hlubšího. Je teda pravda, že všechny ty vůně jsou v jedné lince. Všechny jsou takový jako zelený, bylinkový, že tam chybí, nebo že tam nejsou květový vůně. I když jsou, je tam jedna směs, která nebo dvě směsi, které jsou víc květový, ale ten, kdo má rád takový ty těžký, opojný květový vůně, tak to tady nenajde. A já jsem nad tím přemýšlela, proč to ti mistři francouzští udělali takhle. A
Tak nám to prozraď. No, já to nevím, že jo, ale já si myslím, že v okamžiku, když jdeš do těch těžkých opojných vůní, jasmín, ilang. Tak oni tam některý jsou taky zastoupený. No, ale není to těžký, že jo, takový to. Ale třeba ještě k tomu řeknu já jednu věc. Vím, že vlastně, když jsem začala dovážet ty oleje, tak se hodně množilo dotazů, proč nemám absolut lípu, absolut frangipány, prostě tady tyhle ty hodně květinový těžký vůně. Uh-huh. Ale oni prostě hodně už od začátku prostě staví na tom, že ty absoluty v podstatě vůbec nenabízí. Že už jenom prostě i z toho terapeutického hlediska, kde ten absolut je trošičku řazen někde jinde, není to přece jenom to rovnítko eterický olej rovná se. No, no, takže absolutně jasmín jediný a růže. A to je vlastně všechno. A pak ty ostatní květiny samozřejmě nemají tady tu, že jo, takovej ten prostě no, jako no, když se čekne lípě a frangipány a lidi odpadnou prostě, jo. No a já si takže myslím, že to je ono, že? Já si myslím, že to je ten důvod, aby ten uživatel nepropadl, jakoby nespadl do té vůně a nerozkydnul se v ní a nezůstal v ní hovět, protože no, když propadneš do líby, nebo no, do frangipany, nebo do ilangu, tak prostě ta vůně tě pohltí, obejme a ty vlastně jako propadneš a sedíš jak v křesle prostě zabalená tou vůní a zalepená tou sladkostí a můžeš se tam léčit tady v tom. Ale to není role tady těch kvantovacích směsí. Není. Proto to je jako taková aromaterapie, ale není to olfaktoterapie, kde tady se víc pracuje s tím senzorickým věmem, že jo? Tak. Tomu, jako by se měla, co to vyvolává a nejenom ten kokon. Oni fakt tyhle kombinace podle mě fakt spíš držejí v tom, v té horní energii, v té, ač nejsem čakrista, tak prostě v té korunní čakře, že spíš tě to vyvede do těch jiných realit, do těch jiných dimenzí. A to tě prostě neprovede sladký, teplej květ, který tě zalepí na místě. Jsi to řekla hrozně pěkně, no, ale celá ta firma na tomhle stojí vlastně v podstatě, že ty jednotlivé oleje jsou fakt vybíraný, takže je tam vždycky i nějaký olfaktotest, než to vůbec jde do lahvičky, jo. Což mě hrozně zaujalo, protože si s tím fakt dávají práci. A nepustí do té lahvičky prostě nic, co by jim neprošlo tím nosem, jo. Což věřím, že ne úplně všechny firmy, nevím, jak to dělají, ale tady to vlastně takhle s tímto způsobem funguje, proto prostě tomu mám i taky takovou jako důvěru, že tam je špatného nenajdete. No. Ale jo, no, říkáš to správně, úplně si to vystihla s těma absolutama a tady tím lepítkem. Ono to tak je a vlastně jo, jsou fakt opravdu, že tě to vynese někde. Ono tě to nechává pracovat, takové té harmonii, trošku ten mozek, srdce. Ty do toho dáváš to kakao, že jo, což je super. Prostě ještě k tomu prostě to ceremoniální a otevřít to. Takže to je takové, jako, takový ten soulad všeho, že jo, všech těch rovin a tam vlastně se to mnohem lépe hledá, no. Tam lépe to vystává, jako. Kde to cítíš, že si to fakt někde i u země, nebo tě to vyhání do výši. Ještě se tě zeptám, Katy, ty máš vlastní zkušenost, jestli si ti to mění, ty lahvičky, jako jak no, tě... Aha, určitě, hele, že... A já jsem to zatím dělala, takže jsem dávala účastnicím inhalační papírky. Protože jsme prostě seděli na místě, takže jsem to nakapala na papírek, dostali ten papírek. A takže měli 24 papírků inhalačních, jenže z toho ta vůně vyprchá. Oni si to nemůžou vzít domů, nebo můžou, ale je to na chvíli, že jo? Není to takhle instant na díl. A my jsme na to pak narazili, že oni mi po tom kurzu vždycky nebo po tom workshopu psali,
Hele, já bych si to chtěla očichat dneska ještě znova. Já mám úplně jinou náladu, já mám úplně jiný Ano. emoční rozpoložení, já prožívám úplně něco jiného. Mě by zajímalo, jestli třeba dneska by mi entuziasmus pomohl, anebo jestli mě prostě zase odstřelí někam a vypne mě. Já bych si tadyhle, když vemu třeba pro tu každodenní péči, KO tadyhle, Ježíš, ta francouzština, já si musím najít klíč, já to prostě nedám. Já bych potřebovala radu, nějaký kurz francouzštiny. Jo, tak můžeme se takhle Já scházet. jdu lovit nějakou jinou, protože já to ani nepřečtu prostě. Tak, hele, urgence. Mám tady krásnou urgence. No to hodně vychází z latiny, ono to se pochopí brzy pak. Jenom se to No to trochu jo, ale prostě pro mě dvakrát dis je složitá angličtina, natož francouzština Jo. prostě. To Ale latinu, hele, dávaj skvěle, to už je dobrý základ. je latinu, jo. A když vemu urgenci, ježiš, fuj. Jáho, já to musím zavřít. No, protože nepotřebuju, že jo? Já No ne, nepotřebuju já to mám pomoc. stejně. A mě No. urgence třeba pomohla v práci. Ale tak já zase, ale hele, já prostě tady mám jasný odpor, fuj, to vytáhla jsem blbost, to vytáhnu něco jiného. Já prostě nepotřebuju nakopnout k akci, já nepotřebuju pomoc urgence. To je takový to, když vás tlačí mozek, myslíte, že vám vyletí z hlavy, Ano. myslíš, že prostě potřebuješ mít den, aby měl 50 hodin, potřebuješ jít někde na tripu, Přetíženost, vyčerpání pracovní a tohle. No, tak. jo. A potřebuješ to prostě z té hlavy dostat ven a nějak se s tím vypořádat. A na to si myslím, že ta urgence je, ale upřímně, tohle není můj problém. Já, jako mně se teď daří realizovat, mně se teď daří prostě udělaný web, mám a to, do projekty, jedu. Takže pro mě prostě to, že tam mám teďko takovejhle odpor k urgenci, je úplně v pořádku, protože ji prostě nepotřebuju přidávat. A zase ale znám lidi, kteří sedí s urgencí a takhle se s nima zlej. A jak jsi říkal, že ti to pomohlo v práci, takže to bylo opravdu na nějaký jako úkol, ti pomohla urgence? No, tady tohleto přepracování. Víš, že vlastně den musí mít 48 hodin. Já to teď občas zažívám, takže mě ta urgence dělá fakt dobře. Jako hází mě potom do takového klidu, jo. Vím, že se to dá všechno vyrovnat, srovnat a dát, jako jo, urgence je moje oblíbená. Měla jsem to jinak, neměla jsem ji vůbec ráda, když jsem bývala ve větší pohodě. A nebyla jsem pod tím tlakem. Teď je taková tady Jo, úplně no, ona jiná. ti prostě pomůže, no. Nám je prostě pomůže, no. A je to i s ostatníma buděma, že jo. Já jsem dlouho jsem měla třeba růst, to probuzení, grandír, to byla moje dlouho, dlouhodobě oblíbená směs. Pořád je, pořád mám tam ten růst, víš? Tak se já myslím, že mi to vydrží asi, že můžu růst až do nekonečna. Ale mění se to. Je taky hodně zajímavý, protože jak já mám třeba na webu popisy k těm vůním z té brožury, tak lidé samozřejmě to svádí k tomu vybrat si podle toho, že tohle zrovna potřebuji, v tomhle tom se cítím, to se mnou rezonuje ten text. A potom, když ale přijdou a chtějí si to očichat, tak odejdou s totálně jinýma vůněma. A to mě hrozně fascinuje, protože tam je vidět, že oni jsou prostě trošku někde jinde, než si ten mozek myslí, než oni si to vysvětlují, tu situaci. Přesně A tak. pro mě je to hrozně hezký psychologický vhled do nich, protože samozřejmě, když se ti ten člověk pak rozpovídá, tak zjistí, že se to trefilo, že se to potkalo, že ten čich opravdu neumíme ošálit, no, na ní nechcem vlastně, že. My chceme, že jo, protože nechceme být odhalený. Ano, možná, jo, ano, Aha, to je protože pravda. jako v okamžiku, kdy někoho pozoruješ a najednou tam uvidíš takovou reakci odporu, jako jsem já teď měla na urgenci, tak vlastně v okamžiku, kdy nechceš být odhalený, tak ono tě to prostě odhalí. A ty ani nevíš, že to je vlastně ta podstata toho, co mě na téhle práci baví,
A to jak u lidí, tak u psů. Že my ten limbický systém a my ty emoční centra mozkový a my ten hypotalamus a hypokampus, my to prostě neobčuráme. Mm-hmm. To se prostě nedá a já když cvičím oči a pozorovací schopnosti svým kurzistkám, tak říkám, vůbec neřešte, co ty lidi říkají, vůbec nemusíte, je to zbytečný, jenom koukejte na první vteřiny, pikovteřiny, když si k něčemu ten člověk přičichne, jak se mu pohne obočí, kam se mu pohnou vrásky pod očima, co mu udělají koutky. Vzpomeňte si na základy neverbální komunikace. Ano. A vlastně... Ty tohle všechno dokážeš takhle jako zpracovávat, jo? Jakože vlastně koukáš na ty lidi, nebo jak, jo? Jsi tam u toho prostě a projíždí tě tím vším spolu. To je super. Proto třeba při tom workshopu online je potřeba mít puštěnou kameru, aby jsme na sebe viděli. Ono teda tam každý je uzřený v té své vůni a v tom svém přítomném okamžiku, takže to není cílem tohohle workshopu čichacího, protože to je spíš pro to, aby ty lidi poznali sami sebe a svý prožitky nad těma vůněma. A pak se k tomu teprve odhalujou ty názvy a ty afirmace a složení a podobně. Ale když trénuju kurzistky online kurzu aromaterapie pro psy, tak my se to učíme na nás, na lidech. Kde vlastně, když máme živý setkání v rámci toho kurzu, takový jako výcvikový session, tak tam se učíme právě pozorovat. Protože v okamžiku, kdy se tohle nenaučí pozorovat ty kurzistky na lidech, tak nemají šanci se to naučit pozorovat na psech. Protože ten pes je mnohem rychlejší v tom emočním nebo v tom neverbálním, v tom prvním projevu, v té první automatizované reakci. Takže my třeba, když natáčíme videa, tak já je pak zpomaluju třeba 10 krát. No, jasně. Aha. Jo, aby jsme je mohli analyzovat tak a vůbec jsme stihli navnímat tu reakci toho zvířete, tak se to musí extrémně zpomalit, aby vůbec bylo vidět, co ten pes v tom výrazu povídá. A to sami ale máme my lidi. Hezky, jako to mě moc se mi to líbí. Hele, to, kam si to ty zavedla, jsem za tebe moc ráda. Nicméně, asi, víš co, Katy, ještě tady už dneska mám na tom rozhovoru, tak nám řekni teda, jaký je ten tvůj plán s tím, s tím tvým celým kurzem, ty teda jako máš kurz online, máš zkušenosti s kurzama, který jsi vedla osobně s lidma. Na základě toho jsi teda rozhodla to zkusit. Tak je to workshop, Jasně. O fakulterapie, ale vlastně se to postupně přejmenovává právě na to čichový kvantování, protože já v tom vidím to kouzlo těch různých dimenzí a rovin a vlastně i změny reality. Protože v okamžiku, kdy si uzdravím, nebo respektive najdu nějaký svoje zranění, nějaký svoji potřebu, kterou nemám opečovanou, dokážu si třeba tou vůní opečovat, dokážu si tou vůní saturovat, uzdravit, naplnit, to je jedno, každý to máme jinak a v jiný úrovni, tak pak můžu jít a můžu vyrůst někam jinam. Můžu se posunout do jiné dimenze, můžu se posunout do nového života, do jiné verze sama sebe. A jelikož je to všechno proces, který je dlouhodobý, to není jakože takhle, tak za mě tato sada je super nástroj pro to, jak si pomoct se tím provést. Takže proto jsem přešla do... Osvobodíš tady tu psychoemoční sféru, opečuješ tam to, co tam je a člověk pak jako vlastně může pracovat lépe energeticky asi i, vlastně i na té fyzické úrovni, že jo, jako
Tak tělo se začne uzdravovat. Jo, a třeba i s nějakou, já nevím, tam je všechno možný, že jo, je tam chování nějaký, vlastně co všecko se tou vůní dá ovlivnit. I třeba nějaká koncentrace. Je tam vlastně takový to spektrum toho, jak vlastně fakt fungujeme v běžném životě. Tak. A já když jsem si zcela upřímně, já když jsem si spočítala, kolik by mě stálo, nebo kolik by mě jako klienta stálo, kdybych si domů pořídila celou tuhle tu sadu lahviček. Pět mililitrů má jedna. Pět mililitrů má jedna. No. Ale s tím, že se k tomu vlastně jenom čichá, tak v podstatě těch 5 ml je dost pro jednoho. No jasně, ale i tak by mě ta sada nebo ta věc vyšla na nějakých cirka 9 000. Což, a nevím, co s tím mám dělat. Nikdo mě to nenaučí, nikdo mě tím neprovede. Takže to mě právě dovedlo k tomu udělat to v té formě těch inhalačních tyčinek, poslat klientům, poslat přihlášeným, prožít to s nima, provést je tím prožitkem a pak domluvit slevu u tebe a aby si třeba pak mohli buď to vzít celou sadu u tebe. Jako to bych chtěla tak rozhodně. Abyste vlastně mohli pracovat se svýma klientama, protože já si dovedu představit, když to mám osahaný, zas na rovinu ono osahat 24 směsí, to je poměrně náročný, takže prostě já nevím, přijdeš na to, že ti vyhovuje že klientům vyhovují 4 ty směsi. No. A protože máš ty tyčinky, takže 4 tě zaujmou, 4 si nějakým způsobem oblíbíš, začneš je nabídat klientům, ošaháš si to tím a pak jdeš a můžeš si u tebe koupit celopětimilitrovou lahvičku a můžeš jí dávat na čichání prostě klientům při nějakém procesu, ať už terapeutickým, nebo relaxačním, nebo meditativním, nebo prostě Lenka to krásně využívá ve cvičebně. Když přijdou do cvičebny majitelé s pejskem a jsou celý vybzíkaný a jsou unavený a vyčerpaný ze dne a já jen kdysi cosi, tak entuziasmus prostě. Majitel sedí, čichá se entuziasmus a pejsek se tam odpočívá a pracuje s Lenkou a za chvilku se ten majitel prostě refreshne a pracuje s tím sem úplně jinak. Protože se dostal sám k sobě, že? Protože se zastavil, protože ta hlava se zastavila. Takže to je vlastně to gro toho workshopu, online workshopu olfaktoterapie, který bude 18. května, přihlašování do 26. dubna, myslím, že najdete ho na webu. A já jsem za chvilku hodím odkaz, ale máte ho nad náma. Nad náma je odkaz přímo na přihlašování a k dalším informacím. A vlastně vy získáte natrvalo 24 inhalačních tyčinek, který můžete poznávat, ochutnávat, ošahávat na sobě, na kamarádech, na známek, na kolezích v práci. A kdykoliv nosit s sebou, když je potřeba, což je super. Prostě fakt tohle mít po ruce a kdykoliv si moc přičichnout. Protože oni ty, v podstatě pak ty situace přicházejí a my už o nich trošku víme, jak s tím můžeme pracovat, jak ta vůně může pomoct, tak je to prostě skvělý. Jak si můžeme přičichnout. Jinak, Kláry taky zdravím, omlouvám se, že až teď my jsme tady byli zabraný do nějaké diskuze. My máme dneska v obě s Radkou takový divnoden, takže proto jsme se tady tak jako sobecky uzavřeli do osobního rozhovoru. Ale kdokoliv, cokoliv, tak pište, ptejte se. My vám obě dvě velice rádi odpovíme, protože si myslím, že ty otázky přijdou. Možná ne dneska, možná za chvíli, ale přijdou. A já tady třeba příští týden budu mít Lenku Ležalovou, Čuchej.cz, právě tu, která ve cvičebně používá entuziasmus, protože Lenka je úplně unešená. To je takový můj tester všech věcí, které si vymyslím. Potkala jsem, znám a jste fantastická dvojka teda. Jako.
No, není, pokud koukáš. No, já jsem ráda, že to i Kačko takhle šíříš vlastně a pracuješ s tím v té své komunitě a že už vidíš ty výsledky, že to funguje. A že ty směsi už jsou vlastně mnohým takovou jako denní potřebou, no, a po ruce a funguje to. To je prostě úplně to nejlepší. To je to, co je potřeba jako i vidět, protože přiznám se, že jsi jediná zatím, kdo se jako odvážil do toho takhle vstoupit až jako psychologicky a prostě pojmout celou tu sadu a pracovat s tím takhle dál a učit dál lidi a provázet tím, no. Takže za to ti hrozně děkuju. Dneska potřebuji slyšet, já jsem v období nějakých jako mírných depresivních stavů. Jenom pracuju a furt jenom tvořím a nic se neděje. No, jako máš ale fantastický flow, jako, protože je radost tě pozorovat tím, jak vlastně ty opravdu máš fantazii, kreativitu a v podstatě jsi strašně jako výkonná. Jako pro mě. Já když tě jako vždycky vidím, tak trpím takovou to trošičku, jestli říkám, jej, Ramane, měla bych zase něco udělat, svůj nějaký příspěvek. Hele, Radu, já mám úžasný tým. Mně se podařilo na začátku sestavit super tým, který postupně rozšiřuju a to je ten důvod. Já bych to sama nedala. Já nemít moji milovanou Leničku, grafičku a copywriterku, tak já jsem úplně někde v zadní části svého těla. Protože... Ono je to taky o tom, že když jsou lidi na to dva, tak ono to se úplně jinak táhne. Prostě, víš, já asi taky jako budu tohle asi potřebovat. Zatím jsem pořád takhle jakože táhnu za ten pro vás sama, ale ono totiž přichází potom někdo jako ty a tady ty spolupráce a ono to člověka už jako dostatečně nabíjí, jakože je to prostě dobrý. A je to je úžasný, je to, děkuju, je to hrozně. A ono to tak je a takhle to tak jako cítíte. Ale já vím, že spoustu lidí odradím právě tou energií, kterou mám a tou razancí, ve který žiju a tou upřímností a otevřeností, že to spoustě lidem dokáže ztížit život a dokáže jim to spustit jejich vlastní zranění a jejich vlastní automatizmy. Já jsem hrozně ráda třeba, když takovýhle člověk mi pak přijde do terapie, kdy vlastně překoná ten svůj osobní, ne ani ne odpor, ale prostě tu svoji osobní ránu, když prostě mě někde vidí a řekne si, ježiš, to je hrozná kráva, ona furt něco mlantá, já ji vůbec nerozumím a je hrozně jako přímá a hrubá a du-du-du-du-du a ty to jako slyší. A pak se ten člověk někde zastaví sám v sobě a zamyslí si nad tím, co se to v něm vlastně děje, co to v něm rezonuje. A prostě pro mě je pak úplný wow, když tenhle ten člověk mi napíše a jde ke mně prostě na 10 hodin na terapii a nechává mě nahlédnout a vhlédnout a provést ho tím jeho zraněním a já mu vlastně můžu být nějakým partnerem v tom, co jsem v něm sama vybudila, sama svojí existenci a sílu a energii. No a ty teda, Kači, když takhle krásně, já si myslím, že takový lidi musí být taky připravení na to, že budou slyšet třeba něco, co není o tom, že slyšet chtějí, ale to, co prostě potřebují. To, co vědí, že nechtějí. Ano. Záměrně to nechtějí slyšet, ale přitom to moc dobře vědí. A ono jich je pořád hodně, kteří jsou radši zakuklení, víš, v tom vajíčku a nechtějí prostě z toho ven. Ono to nebolí totiž, no.
Ono to bolí pak. No, ono nebolí, když je zakuklený. Ono to jako bolí. Jo, ono bolí z toho vylézt právě. No, to nebolí, když je zakuklený. No, to bolí vylézt. No. Taky jsem vylejzala. Jako, ano, ano, člověk prostě musí vylejzat. No. Ale já bych se chtěla zeptat, ty když vlastně seš teďka v roli toho terapeuta, tak ty vlastně i seš jako nějaká jako studovaná terapeutka, nebo si dělala nějaký psychoterapeutický výcvik nebo něco, že jo? Já nejsem psychoterapeut, nejsem a nikdy nebudu a ani to o sobě netvrdím a tvrdit nebudu. A protože já nemůžu jít do velkého psychoterapeutického výcviku, klasického, s tím, abych pak dostala štempl a byla jako psychoterapeut úplně plnotučnej, protože bych musela jít vystudovat jinou vysokou školu, protože nemám humanitně zaměřenou vysokou školu, ale mám vystudovaný psy, jsem zootechnik a chemik střední školou. Jsem úplně z jiný částky, takže... Jasně. Aby šla na 5 let studovat humanitní vejšku, tak to už jsem zkusila a po půl roce jsem to zabalila, protože to prostě nebylo možný. Můj mozek to nepobíral. Mm-hmm. A hlavně teď už na to nemám čas. Já ho do toho prostě nechci investovat, já chci být s dcerou a tak. Takže studovat znova nepůjdu. Ale to, když nemůžu nastoupit do velkého plnotučního výcviku, ale mám za sebou takový mankatý výcvik, nějakých 150 hodin a ještě mě čeká další nějakých 6-7 hodinový sebezkušenostní výcvik. Mm-hmm. A pro mě, když jsem vyhledala, jakému směru se vydám, jaký terapeutický, psychoterapeutický směr je ten můj, to moje gro, to, co mě nejvíc volá, protože mě to volá už mnoho let, ale hrozně dlouho mi trvalo, než jsem si vybrala ten směr. Tak já jsem si vybrala Rogersovský styl, neboli PCA, je to styl práce zaměřený na klienta, na člověka, ani ne na pacienta, vůbec ne na klienta. A vlastně ta základní, tam jsou 3 nosné pilíře pro tu terapii. On jich je víc, ale jsou jako 3 základní a to je bezpodmínečné přijetí. To znamená, mně je jedno, co ten člověk dělá, nedělá, prožívá, neprožívá. Já nesoudím a nehodnotím. Prostě jsem tam s ním v tom jeho tématu a to si myslím, že je něco, co u psů hodně chybí. Mně je to velice blízký i v rámci výchovy a vůbec mýho přístupu. Pak druhý pilíř je autenticita. Že já jako terapeut jsem zcela autentická, takže pokud mě něco rozpláče, tak se to klient dozví, co a proč mě rozplakalo. A vlastně to je pro něj ta informace. Aha, já tohle prožívám, já tohle říkám a ono to může v někom vybudit lítost, může to v někom vybudit strach, může to v někom vybudit radost, slzy. Takže vlastně já neskrývám žádné své pocity a žádné své myšlenky, což je něco pro mě velice osvobozujícího, protože já neumím nic skrývat a balit. Já jsem plně autentická ve svém životě. A další, co je takovej jako pilíř, je to, že věřím a zároveň i žiju s tím klientem to, že on je schopný svojí vlastní sebeaktualizace. Že ten klient zná řešení svého problému. Což je něco, co je mně zase velice blízký, protože já se nemůžu pasovat na experta na něčí život. Ano. Kdo z nás se může říct, ty to děláš dobře, ty to děláš špatně? Samozřejmě. A tak, takže cestou a tam je to jenom o tom, že ano, ty seš expert na svůj život a ty znáš řešení svého problému. Jenom ho nedokážeš teďko najít. Já ti vytvářím prostor, ve kterém ty ho můžeš najít. Sám v sobě. Mm-hmm.
A to je něco vlastně, co je se mnou rezonuje úplně maximálně, protože třeba to je důvod, proč jsem přestala cvičit zvířata, cvičit psy. Protože prostě mě stavili do toho, vy jste ten expert a vy to musíte udělat a vy víte jak. Ano. Já říkám, ale já nejsem ten expert. Vy jste ten expert. Jasně. No a pak jsou tam další věci, které vlastně jsou celý tady v tom duchu laděný. A když jsem se na ten kurz přihlašovala, nebo na ten výcvik, tak se říká, já nemám potřebu se jít něco učit, já se jdu jenom zdokonalovat v tom, co žiju. Ono to je hrozně egoisticky, ale vlastně je to ta podstata toho celého, protože v okamžiku, kdy jsem dobrý terapeut, tak musím terapeutovat tu svoji žitou zkušenost, když to řeknu takhle. Skvělý. Protože pak jsou tady psychologové, psychiatři, kteří mají nastudovaný ty různé teorie. Blá, blá, blá. A teď toho klienta, oni nemají klienta, oni mají pacienta, jdou ho nějak zaškatulkovat do něčeho. Já bych na praxe, ano. Já jenom to řeknu a mi úplně se osype husina, protože to prostě není vůbec moje smýšlení. A ty máš tuhle diagnózu a musím použít tohle a musím se tě ptát na tyhle otázky a musím tě dotlačit tady k té odpovědi a jenom to je správně, protože máš tuhle diagnózu. No, to je pro mě úplně mimo moje vnímání. No. Takže tak. Přesně. Já s tebou úplně rezonuju tady v tom a je to úžasný, že se ti takhle lidi můžou svěřit do tvé péče a spolu i s těmi vůněmi vlastně si tohle to prostě prožívat. Jestli ty to máš nastavený a tak nemyslím, že by jako člověk měl pocit, že to bude nějaký jako tomu tam prostě takhle jako naláduješ, hele. Vůbec ne, já myslím, že ty akorát jsi ten, kdo umí poslouchat, vycítit a naopak jako velmi se nacítit na ty druhý. Jako. A mám i s tebou takovou jednu zkušenost a vím, že to je skvělý a funguje to, takže tě moc doporučuji. No, já s touhle silou a s tou energií, tak já s ní držím prostor. A tak ano, to je moc hezky. Jo, to tam patří. Aby se jenom prostě otevřel ten prostor mezi mnou a tím klientem a byli jsme v něm. A to vyžaduje poměrně... Ale necháš to rozpadnout prostě. Nenechám. ale to, co pak tam ten klient přináší a s čím přichází a jak hluboko chce jít, tak to už je celá v jeho režii. No. To už, tam už já nevládnu. To už... A teď mi pověz, když se takhle bude na online kurzu s olfaktoterapií scházet více lidí a sejdou se všichni na Zoomu nebo někde na nějakým... Dá se to zvládnout takhle pracovat asi jako tím sdílením, že jo, a tím vlastně, že tam budeme všichni si ty reakce postupně předávat. No, a tam vůbec nejdeme. Tam se vůbec nejdeme vlastně do té psychiky. To je za mě i těžce neetický. Jo, to se, samozřejmě musí být ten prostor bezpečný. Tak jasně, ano, tak když je to, ano, to jo, a ať mám podmínku, aby byly zapnuté kamery, protože prostě nejsme naživo, ale je to jako kdyby jsme byli naživo někde v místnosti, tak nemusí vůbec ten člověk sdílet. To už je na jeho dobrovolnosti a svobodný vůli. Ono něco může vylézt, něco ne. Člověk se rozhoduje vždycky sám, co chce a nechce. Přesně. Přesně tak. Super. No hele, Radu, my budeme pomaličku končit. My máme 6 minutek, protože víc nám Instagram nedovolí. Instagram nám dovolí jenom hodinu. Dobře. Já jenom zopáknu, že záznam zůstává na Facebooku a na YouTube vám ho vložím a ten odkaz pak dám do storíčka na Instači, protože tam to nejde, nebo jde, ale já jsem to ještě úplně neodhalila, protože prostě nejsem žádný guru tady na to. No a zeptám se, Radu, co je ještě novýho u tebe, co plánuješ ty?
bylinkách a tradici? Co plánuju já? Já. Můj plán teďka jako takový, co je potřeba hodně vyřešit. A který mě teďka trošičku jako rozsekal. Já si připadám jako trošku taková, víš, jako taková něco, na co něco prostě spadlo a jsem rozdrolená na tisíc kousků. Takže já se omlouvám, dneska se nechám mluvit tebe a děkuju. Trochu se mi rozsypal web. Takže můj plán je a asi je to pro mě vždycky nějaký takový odraz, když se něco takhle celý začne lámat. Tak jsem se rozhodla, že udělám web zcela novej a chci ho udělat víc takovej akční a spíš i o tom, že tam chci začlenit i tebe a víceméně třeba i odkazy na workshopy. Chci se propojit s lidma, kteří se mnou spolupracují, protože třeba jsou lidé, co vyrábí kosmetiku z mých produktů, ale nikdo o tom neví. A jsou lidé, co třeba pracují a nebo vyrábí parfémy z těchto olejů. Takže vlastně chci se prostě takhle mít takovou pospolitost, víš? To je teďka takové moje téma a na tomhle tom já musím pracovat. Takže ty říkáš, že máš skvělou grafičku. Jo, vlastně jsem teďka v tom stádiu jako budování, jako něčeho dalšího. Samozřejmě pokud přijdou nějaké novinky z Francie, tak se o nich taky dozvíte, ale teďka žádný novinky, kromě hydrolátu z Ravincery, který je teda prostě úžasný, tak nemám. Ale doporučuju hydrolát z Ravincery, jestli se někde potkáme, tak si ho můžete vyzkoušet. Na to se zjedeme. Hele, já z toho od tebe cítím takovou naději. Takovou jako naději na takový jako Fénix, jo? Že já zrovna jsem s tou renesancí teďka hodně. Prostě, když se to sesypalo pod rukama, jak ten popel, jo. Ano. Tak prostě buduješ a jdeš růst s tím jarem, to je hrozně hezké. Přesně, jo, je to vlastně teďka to semínko teprve, jo, je to vlastně někde, kde ještě ta síla teprve a to všecko vlastně nechám potom růst a kvést. Ale teď jsem fakt ještě pořád jakože někde pod tím stolem, ještě, že než jsme se vlastně potkali na život, tak jsem si myslela, že pod tím stolem zůstanu. Ještě se musíš opečovat, no. Ještě se musíš opečovat. Jo, mám to dneska jako zapotřebí, to taky mám teďka těžší dny trošku, ale... No, ale já už se tady dávám vlasy do culíku, protože mě tam brečí nemocný dítě. Takže jo, třeba... Budeme se opečovat. Jo. Já se teda těším, pokud se s někým potkám někde třeba na Aroma konferenci, nebo na nějakých akcích, budu to se snažit takhle prostě dávat do světa, jak to půjde. A jo, a budu se těšit zase, že se uvidíme a tak. A určitě zase něco naplánujeme. Uvidíme. Já budu ve větším. Já myslím, že ještě během dubna se spolu takhle online uvidíme. Radu, víš se opečovat. Já děkuji. Jak budeš potřebovat. Všem děkuji, že jste tady s náma byli a poslouchali, protože já o vás vím, já tady vidím očička. Vy sice nepíšete, ale já o vás vidím. Vím, velký bratr vás vidí. A já jdu pečovat o rýmičku a soplíčky a super. Kašičky. A já děkuji za dnešní rozhovor, který byl o tobě. A že jsi nám tady pozdídala všechno o tvých plánech a o tom, co fantastického nás tebou čeká. Tak super. A děkuji. Děkuji. Měj se. Pa, pa. Mějte se taky. Pa, pa. Ahoj. Ahoj.